Zdravím přátelé, tady Martin Stopa z YouTube. Nacházím se dneska na své oblíbené řece, na kterou jsem už tady asi byl dvakrát a zkoušel jsem tady chytnout kapr, ale kvůli zvýšené vodě a listí, co tam bylo na ně, se mi to nepodařilo, takže dneska tu jsem po třetí natočit tohle video. Doufám, že se dneska podaří. Tak mi přejte štěstí. Takže na tenhle ten den jsem si vzal tohoto krmení od značky Nickel. Je to Red Spice metod směs a už ji mám namíchanou, už jsem si ji namíchal, takže taky mám nachystanou a na levém prutu budu zkoušet tuňák nebo česnek o značky Beefcarp, to samý je i ten tuňák, a nebo mám tady ještě možnost tohohle kelímku, kde tam mám medový tajemství, takové medový tajemství, nebo kukuričnou dumblesku. Takže zkouším tam všechno. Zkouším tam všechno, co tady mám, a uvidím, se něco chytnu. Tak se vám ještě pak ozvu při různých, jestli budou nějaký záběry. Tak ahoj. Takže na levej prut, který bude jakoby z pohledu, tak tam dám 60 gramový olůvko, takhle mám už hotový návazec, nějak 10 cm, a tady hledám příchuť česnek, je to od značky Beefcarp Mini Boilies, co jsem vám teďka při chvilku ukazoval. A na pravej to vám ukážu za chvilku. Tak. Ještě vám teďka ukážu, jak to tam budu pichovat, abyste viděli, jak to pak má vypadat. Takže takhle si vezmu tu rakvičku, nebo to razítko, tím jak se tomu říká, nevím, kdo tomu říkáte jinak. A takhle to tam vložím, tak aby tady ten háček ležel tady u téhletý stěny, protože se mi to tam někdy od ty žebra zpříčí. Vezmu směs, zasypu to a přikopím to tím krmítkem. Takhle. Tak. Tak. A zkusím, jestli se to povede. Jo, povedlo se, tak to tam jdeme hodit. Tak jo. Takže jak jsem vám ukazoval to, co tady na co budu chytat, tak ještě dneska tady budu chytat na druhý krmení. Je to tady tahleta novinka pro mě, je to nějaký hotový metod krmení. Je to játrová příchuť, jako jsou to játra. A už je to teda namíchaný, takže to jenom vysypu do kelímku a budu to rakvičkovat hned na metod krmítko. Takže jdu to tam teďka dát a za chvilku jdu nahodit pravej. Tak zatím. Takže misce už mám teda to metod krmení, je ty játra, tak to teďka dám do toho, tak to teďka dám do krmítka. Takže na pravej budu používat stejný gramový krmítko, 10 gramový. Tady mám už hotový 10 cm návazec a na konci dám kuličku medového tajemství o značky Beefcarp, takže to tam teďka jdu dát. Teď už to tam mám. To tam teda zaklopím. Nevím, co z tohohle bude za směs. Je hrozně lepkavá. Takže takhle to máme hotový. To tam jdeme hodit. Ty vole. Hajzl jeden. Takže lidi, teďka jsme měli první záběr, ale to nešlo seknout, on je oproti. Takže vypadá to nadějně, ale nějak se to nepovedlo seknout, takže jdeme to tam hodit znova. Tak jo. Jo. Máme rybu.
parádní záběr. Tak lidi, tomu neuvěříte. Mám tam tlouště. Krásnýho. Podívejte na něho. Tak 37-40 tloušť. Nádherný. Tak ho budem vyndat. Takže ahoj lidi, teďka jste mohli vidět parádní záběr. Já jsem ho nečekal, byl jsem otočený, něco jsem si tady navazoval. Najednou se mi to rozjelo a myslel jsem, že to je kapr, ale on to kapr není. On je to takovejhle tloušť. Zabral mi na příchuť TMK, co má značka B-Scarp. A ono mu to chutná, tomuhle hajzlikovi. Má necelých 37. Takže parádní záběr, parádní ryba, parádní začátek dneska. Tak ho jdeme pustit a snad nebyl poslední. Tak ahoj. Tak lidi, máme tam záběr. Zajímavý tahá. Tak to asi půjdeme seknout. No a teďka nějak přestal. Tak pojď, vytáhni to. Tak to jdeme seknout, asi tam něco je. Jo. Kapra, máme kapra. Paráda. Tak ahoj lidi, paráda. Dostal jsem záběr, teda trošku to tahalo divně jak cejn, ale mám tady kapra chycenýho, první svazavský kapr v téhleté sezóně. Je to nádhera ho mít. Zabral mi na červíka, teda metod nějak nechtěj, ale je to, jak je ten prout, tak to tam dělá se listí. A sotva ty ryby to najdou, takže jsem zkusil metod s červem, jakoby na ten háček, takže jsem zkusil na ten metod dát místo mini boilies tak červa a zabral mi tahle kapr. Nádhera, takže máme tlouště a tohle kapra, takže nemůže to být lepší. Tak ahoj. Ty vole, byl tam. Hajzl jeden. Jo, je tam. Máme rybu. Pěkný. Lidi, teď tahám něco těžkého na prutě. Nevím, co to je. Ale nedá se to vytáhnout. Asi to bude kapr. Pěkný. Jinak, jak asi vidíte, musel jsem si takhle stočit stojan. Protože je tak silný prout, že to nejde. Jo, je to kapr. Že to nejde chytat, tak jo, nádherný kapr. Pane jo. Tak já vám ho za chvilku ukážu. Takže já vás zdravím lidi. Musel jsem trošku změnit jakoby polohu stojanu, protože ta voda trochu teče. Teče trochu víc, než jsem myslel. A takže teďka jsem si dal stojan jakoby po proudu, hodil to tady podél břehu, nějak tak asi pad na 20 metrů, tak aby ten proud to netáhl. A teďka se to najednou rozjelo, úplně ten
ještě jedno. Takže jsem to hodil podél břehu a ten swinger úplně vylít, rozjela se cívka a přišel mi takovejhle kapr. Vím, že vypadá jak 50 cm, ale má jenom 48, ale i tak mi udělal krásnou radost. Zabral mi na oranžovou kuličku od značky B-Scarp, je to z nějaký ty kolekce, taky TMK chuť. Ale teďka zrovna nejsem si jistý, jestli to bylo z toho, ale to je nevadí. Je to krásný kapr, můžete, jak se má už sílu. Protože toho je těžký, no už se mu nechce. Tak ho půjdeme pustit. Mám teda třetí rybu. No, už nechce se koukat. Mám teda třetího kapra. Ne. Mám teda třetí rybu, dva kapry a jednoho tlouště, takže na to, že jsem tady už po třetí a zkusit toho kapra chytit, tak se mi dneska daří. Tak ahoj. Teďka jsme měli záběr a nevím, jestli tam ještě ta ryba je, zkouší to vzít. Tak když tak... Jo, je tam, je tam. Není. Sakra. Taková škoda. Zase na oranžovou. TMK příchuť oranžová. Takže lidi, dlouho jsem neměl záběr, myslel jsem mu, že budu balit a pojedu jinam. A teďka se mi zase na levej prut alias oranžovou kuličku TMK příchuť dostalo tohodle kapra. Takovýhleho lisce, vysokýho. Ten je se vysoký 15 cm, možná víc. Takže krásnej takovýhle kapr. Podívejte, jak kouká krásně. Je to čistý, krásný lisec. Má 46, takže nádherná ryba. Tohle to až tady vyroste, tak to bude parádní kapr. Jestli teda bude až někde tadyhle, takhle jak mám ocas, tak jestli bude takhle někde velký. No, paráda, takže máme třetího kapra a jednoho tlouště, takže to je parádní skóre. Tak ho jdeme pustit a jdeme nahodit dál.
Takový krásný záběr. Co to je tohle vždycky? Ach jo. Wake up. Ty vole. To bude fajn. To bude fajn asi. Další záběr. Prdele. Níže oranžová. Tu šlukne kaž. Je tam. Jo. Máme rybu. To je cejn. Jo. Jo, jo, cejn. Tak první dneska cejn. To nejde. Takže ahoj lidi, takže to asi je dneska pro dnešek všechno. Záběru bylo dost, některý byly cejnovský, ty jsem vždycky sek a nic tam nebylo. Ale kapru, ty jsem chytl 4 a 1 tloušti, takže jako není to úplně špatný, jako čekal jsem, že to bude horší, když tam dole v té vodě listí, ale nakonec jako povedly se pěkný kapři, jo, skoro 50 jedna, ale neměl pade, ale mohla to mít 50, jo, jako byl těžký. Potom se mi podařil krásný lisec, potom hezký dva šupináči, prostě bylo to dobrý dneska tady, no, takže teďka balím. A ještě jakoby se stavím na jenom rybníku, ale nevím, jestli tam něco bude. Takže pro tohle video je to dneska všechno. Snad se tyhle ty záběry líbily a uvidíme se u dalšího videa.